Tak, já tu vedle sebe vítám Ladu Štěpánkovou z gymnázia Žďár nad Sázavou. Tak, Lado, já se tě zeptám, jak se vám zatím daří v soutěži, jak bys to zhodnotila? Tak, myslím, že zatím je to dobrý, podle očekávání, protože budeme za chvíli hrát semifinále, který bychom rádi vyhráli, a pak i to finále. Tak, to mám samozřejmě přeji hodně štěstí. Tak, já se ještě zeptám, jaká je vaše největší slabina a co si myslíš, že byste třeba do toho finále měli nejvíc zlepšit? Tak možná to, zatím se nám moc teda nedaří úplně střelba z dálky, tak to by chtělo, aby jsme vylepšili. A pak možná to doskakování, protože jsme docela malé, tak musíme se víc ještě snažit bojovat. Tak a předpokládám, že hraješ i basketbal. Na jakém hraješ postu? Tak většinou rozehra. A přemýšlela jsi někdy nad tím, že bys chtěla změnit ten post a hrát třeba pivota pod košem nebo na křídle? Tak ráda bych hrála pivota, protože i v našem týmu jsme docela malí, takže se tam občas i objevím na tom doskoku a docela mě to baví. Tak já vám určitě přeji hodně štěstí ve finále, děkuji za rozhovor.